skládce pneumatik došlo k nehodě a následně vznikl požár. Několik lidí utrpělo zranění. Zachraň a ošetři všechny oběti nehody a pak je převez pryč. Uhas všechny plameny a zabraň jejich dalšímu rozšíření na okolní budovy. Dávej pozor, protože z hořících pneumatik stoupá hustý kouř. Postarej se o bezpečnost své posádky, hlavně v uzavřených prostorech. Ano, pane. Vozidlo. A dorazilo. Ano. Vozidlo dorazilo. Poslouchám. Už jsem na cestě. Poslouchám. Jedu tam. Poslouchám. Jsem na cestě. Jsem na cestě. Jedu tam. Jsem na cestě. Poslouchám. Jakoby se stalo. Jedu tam. Opravdu? Co se děje? Jedu tam. Už jsem na cestě. Opravdu? Jedu tam. Co se děje? Pracuji na tom. Opravdu? Jsem na cestě. Opravdu? Jsem na cestě. Co se děje? Žádný problém. Jedu tam. Opravdu? Jedu tam. Opravdu? Jsem na cestě. Okamžitě to uděláme. Opravdu? Vykonáme. Co se děje? Už jsem na cestě. Co se děje? Už jsem na cestě. Co se děje? V pořádku. Opravdu? Už jsem na cestě. Tam jsou ještě další kanceláře, ale které jsou zavřené. Musíme je rozbít sekerou, mohli by tam být ještě lidé. Co se děje? Jakoby se stalo. Opravdu? Jsem na cestě. Poslouchám. Jasně. Opravdu? Pořádku. Rozumím. Vykonáme. Opravdu? Jakoby se stalo. Co se děje? Jsem na cestě. Už jsem na cestě. Poslouchám. Už jsem na cestě. Opravdu? V pořádku. Jedu tam. Poslouchám. Co se děje? Už jsem na cestě. Opravdu? Jedu tam. Okamžitě to uděláme. Poslouchám, okamžitě to uděláme. Opravdu? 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 Opravdu?
všechny oběti si odvezl do bezpečí. Výborně. Dobrá práce. Podařilo se ti dostat oheň pod kontrolu a ošetřil si oběti nejlepším možným způsobem. Nespackal si nic, co by stálo za zmínku. Všechno klapalo tak, jak mělo.